Gravitace. Fantastická povídka. Ivan Michajlovič umřel z ničeho nic ve spánku doma na posteli. A stala se zvláštní věc. Zároveň se životem zmizela i Ivanova gravitace. S posledním vydechnutím se Ivan Michajlovič vznesl asi metr nad pelest. No jen si představte, jaký byl na něj strašidelný pohled. Však taky ráno rodinu pěkně vyděsil. Žena poslala pro doktora a pro faráře. Oba dorazili z hospody současně a žasli. Dítka si pinkala s Ivanem Michajlovičem přes celou místnost. Tělo nepodléhalo zemské přitažlivosti a neslyšně plulo vzduchem. Doktor přitlačil Ivana na postel a změřil mu tep. Nulový. Dech žádný. Chladnutí. Ivan Michajlovič je mrtvý, řekl s jistotou. Ale vznáší se, křižoval se farář. To je mi taky divné, přiznal doktor. Takhle ho přece nemůžeme pohřbít, pohyboval Ivanem zkusmo farář. Vždyť bychom ho nemohli ani spustit do hrobu. Museli bychom ho tam zatlačit. To je nechutné, otřásl se doktor. Pane faráři, konejte svou povinnost. Jmenovaný vytrhl ze sutany mohutný kropáč a Ivana Michajloviče vydatně postříkal. Jak neboštík stěžkl svěcenou vodou, kavalec pod ním zaskřípěl. Po druhém postříkání začal Ivan chrápat. Po třetím pokropení se probudil a nechápal, co se s ním děje. Gravitace i život se vrátili. Žena a děti se radovali. Vzkříšený Ivan Michajlovič šel hned s doktorem a farářem do hospody. Tam se opili tak, že jim tuto historku nikdo nevěřil.